To jsme dělali půl roku zpátky. OK, čili tohle už jsme jednou dělali. It's gonna be a while, because there's a horde feeding ground right in our way. Horde, want me and Ricky to head out there? Nemusíte se bát, čere, tohle to už jsem dělal. I've already learned the hard way, it's better to take them on alone. That way we don't pull them down on each other. Yeah, okay. Besides, I mean, Ricky says that, you're head of security now, right? So don't you gotta, I don't know, like, stick around camp, polish your badge, order people around, shit like that. Yeah, right. I forgot to ask Mike for a badge. Anyway, now that Mike's gone, I know maybe they'll vote someone else in. Let me go back to pulling weeds. Dude, not likely. Počkat, co, já jsem se neudělal od vás? Já, oni si ho netady, já jsem kokot. Well, let me know when you're ready. Ricky wants to get the show on the road. Loser out. Teď to půjde na víc FPS? No to uvidíme, teď by to mělo jít na víc FPS než před půl rokem. Ty vole, jak já jsem to předtím dělal. Já ani nevím, vole, prostě je zabiju. Hello there. Hlavně teďko vím, jak se to hraje na rozdíl od těch předchozích 4 games. Navíc to je dost výbušných sudů, to by mělo být v pohodě. What the fuck? Proč tomu neběželi? Co to je? Tak to nechápu. Pohoda, to dám. Relaxujte, čere. Tohle je všechno součástí plánu. Flamabel. Musíte relaxovat, čere. Do prdele. Už nemám staminu. To je ono. Takže bejtme se horda na ten výbuch. No, radši to nebudu testovat, uděláme to takové klasíko. Já jsem kokot. Já nemám výder, jsem se odpálil sám. Ty vole, to nevypadá moc jako almost done. Nemůžu umřít na těch posledních pár. Easy. Jesus. Booze man, you there? A jako docela, jako 100% to běželo líp než před půl rokem. Gamer jak svině, to teda kurva jsem. Got a surprise for you, brother. Great. That's great. Can't wait.
To byla horda? Ne, ty píčo, to bylo, vole, setkání před Walmartem, jako co to do píči vypadalo, vole, samozřejmě, že to byla horda. Tak, pozbíráme uši. Ale jako dal jsem to na first try, ty vole, oproti... Dal jsem to na first try oproti E3, teda E3, vole, 4 Games. Takže docela dobrý. A nevím, jestli si mám sbírat uši, jestli je budu ještě na něco potřebovat, ale tak možná ten tier 3 upgrade. Tak. Jo, to je oušek. Oh. Dej mi víc uší. Já nevím, kolik jsem jich zabil přímo v té díře, ty vole, ale asi nic moc, protože všichni stihli utíct. Tak. Proč mi Project Warlock a starý Doom připadají zábavnější než tohle GTA San Andreas též? Kamo ty doslova jmenuješ prostě jedny z nejlepších her, ty vole. Jenom 4 hodiny do Game of Thrones. Pohodička. No spíš 3, no. Jenže na HBO GO to ty smrdí zase dají se zpožděním. I když už to líknulo, klasika. Máme Metro Exodus na hru roku. Pro některý lidi asi jo. A myslím, že zatím to nejlepší, co vyšlo, byl Resident Evil 2 Remake, ale Exodus bylo taky hodně dobrý, bavilo mě. Tak, kde je to hnojivo, kurva? What the hell is that? A little gift from Ricky. Still can't ride a bike, but I can shift the hell out of these gears. Wow. Pull it over there. All right. Okay. Cool. That ought to be enough. All right. What's next? Creosote, how ready are you when I'm ready? Where the hell are we gonna get 100 gallons of creosote? You don't wanna know. Boozer je jak Sekiro, taky má, vole, prosthetic tools jak pán. No jako jo, no. Ty vám mám 3 dovednostní body, děláš si prdel, a jako do čeho to mám kurva dát? Ještě něco zajímavého? Není moc, ne, ale to už je jedno. Tak. Ještě sehnat jednu věc a pak přijde velký finále. Velký finální útok. Okej. Bazi, díky za ty 2 gifty caby pro Melichara a pro Dadouch Papou. Děkuju. A kam mám teď kurva jet? Co ti jebe? OK, pár hord tady je, očividně. Hezký, moc hezký, či ne? Kde je nějaká nejbližší? Tady třeba. Já musím asi udělat jednu hordu předtím, než mi někdo zavolá. Deke, this is Cope. How's it going? I've got a job for you. Cope, hey,
Yeah, I'll see if I can make time. Peeking out. Koplendův tábor je pod útokem. Aha, a to mi jako ty vole nevolal moc. Jako urgentně. Nezněl jako, že by byl pod útokem. To znělo spíš takový jako pohodička, bráško, jako chillej, vole, dojď, kdy můžeš, pičo. Tam pro mě ready narození novou party? To nevím, no. Vypadá to spíš jako tučnej ojeb. Co dělá, vole? Jako vážně? To co bylo? Kamo, co mě odjebalo? Jsem ho neviděl ani. Ajajaj, nízký FPSka. Přímo nabodnutý. Tohle z toho by ho normálně zabilo, čede. Ale vzhledem k tomu, že neumřel, tak zde toho můžeme pozorovat, že je tato hra, že je to videohra, není to reálný život. Brum, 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 brum. Tak, je může být horda. Tady není. Kde ještě může být horda? Tady vlevo u jezera. Taky ne. A ještě může být tady. Prostě můžu schovat celou hordu. Aha, ona bude v jeskyni. Aha, ja. Dobře, ale... A líbí se mi, že ty hordy už mají health bary. Jste malinkatá hordička. Pár členů. Akorát teda malej problém, já nemám žádný léčení, takže mě nemůžou hitnout. Cannot touch this. Jako prostě, to s nima prostě běžel. Přeživší. Dobrý. Tak. Zajímavý, no. To byl nějaký zasraný whisper. Ta horda na pile se počítá, nebo ji musíš dát znova? Já nevím. Můžu se tam podívat. Ta na té pile má být největší, no, ale já jsem jí sejmul už předtím, takže já myslím, že
to je otázka, protože teď tam musíš. Jakože, aha, teďko to je quest, jo. I see. No tak se podíváme. A myslím, že jako jestli to je quest, tak se tam spawne určitě. A bude asi větší. Možná, já nevím. Aspoň vím, že už jsem jí sejmul jednou a že se nebojím. Každý mi munici, vole. To je ono. Denvore, děkuju za 200 bitů. Fifas, díky za 27 měsíců. Já nechci ale do Copelandovýho tábora, ty vole, já chci... Kde je ta pila? Jo, ta horda tam 100% je. Ne, to je Shermanův camp, ta pila je jinde, ta pila je tady. Jo, u starý pily. A teďko musím kvůli questu někam. Hovno, já musím do toho koupovýho kempu pomoci mi soubranou a potom bude ta pila. Rozumím. Co pak není tady horda? Nope. No, tak jdem rovnou do Koupova kempu, nejde tam fast travel. Jo, jo, dobrý. To ubráníme jak nic, kurva. To už je půl jedný? To mě pojeb, ty vole, zasraný Days Gone. Teda já chci říct, to jste vynikající hráče, doporučuji, abyste ji zakoupili na PlayStation Store, smiley face. Kolik cca do konce hry? Ne. Teď musím ubránit tenhle camp, potom se ženu na té pile matro, potom udělám velký barabum a to asi bude finále, takže... Já nevím, hodina a půl max. Když se nebudu zdržovat nějakýma hordama po cestě. Jsou zde ještě nějací Pepegas v půl jedný, čere? Pepega Club. Znám ho. Let him in. Deke! I need to talk to you. Ricky, what's wrong? Nějaká obdobná hra i pro PC. Světová válka Z, tam jsou taky jakýhle hordy a teďko to vyšlo dva týdny zpátky nebo týden. Come on, get him inside. What happened? Got hit again. Squatters off the highway. We've got to get some men together, go after them. Don't look at me, it ain't my problem. They've got Manny. You sent Manny on a supply run. I just run the camp, Deke. I don't tell folks how to live their lives. Go to hell, Cope! Manny mi opravil motorku, jak mohl. Jak ho mohl poslat na smrt. What the fuck, Cope? Minecraft Survival Mod je docela dobrá, podobná hra na PC. Tyhle, já jsem teď viděl, jsem četl na mé zprávu, že cápek, který 5 let měl naživu postavu v Minecraft Hardcore Survivalu, tak mu po 5 letech ta postava umřela. A tím přerušil vlastně nejdelší rekord. A je to i klip na Twitchi a zabilo ho zombie děcko. Mu dalo za půl HP hit. A on úplně takový deprese prostě. 5 let to trvalo. Cope, I found his bike. I'm gonna see if I can track him down. My men said they'd set up an ambush on the Sanium. Yeah, I already found it. Deacon out. Už jsem našel tu past, jdu přímo do ní, Pepega. Tady někde musí být past, jdu tam. A je visící mrtvoly, to bude nějaký scripted event, co ukazovali, vole, na E3. Píčou zase. To už tady bylo, ty kundo. Tohle je přímo ta mise z E3. Počkat, jakože oni na E3 ukázali misi, která je doslova jedna z posledních 4, 3. Okay. Jo, to je tahle s tím kempem, jak tam naženeš na ten jejich kemp ty zombíky. Jo, no jo, ty vole, tak tohle to bylo vidět už 2 roky zpátky, nebo 2,5 roku zpátky na E3.
Jo, to je pravda, no to bylo vlastně, to byl úplně první gameplay, který jsem viděl z Days Gone, 2,5 roku zpátky, nebo jak dlouho to bylo. To je zajímavý, že tohle to fakt jako je jedna z úplně prvních ukázek té hry. Kde seš? Tak hele, debílku. Kuky svíst, kurva. Já ho nemůžu trefit, vole. Co prosím? To jak tam, kurva? Kde by ten kemp mohl být, když doslova po mně právě střelil sniper z toho kempu? Otazník, či ne? Question mark. Někde tady, tudy má určitě bude. Tady teda je. Já nebudu šetřit 50 kalem, když můžu. Boha. Ale do piči. To hodil granáto. Tu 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 tu. Tu. Nesu si takhle tu snajperku, taratarata, vidím píču se, bum badabum. Nesu si takhle snajperku, co to kurva. Nesu si takhle snajper, o, už. Hey, I wasn't gonna let him kill you. Besides. Who the hell is around here knows how to rebuild a carburetor? Big Changus vstoupil do chatu. Just back up. Nice and slow. Don't make a sound. V pohodě, mám 50 cal. To dám. Bojujte se vsteklounem. Chill. Tak, pár nábojů do snajperky. Ho zapálím. Sorry, médio, musel jsem to udělat. Vždyť on stejně nemůže nahoru. Jesus, vždyť to ani není souboj, vždyť on nemůže vylíst nahoru. Aha, on možná mohl, kdyby přiběhl tudy má, ale k tomu se ani nedostal. So what the hell happened? What were you doing out here? I don't know. I hadn't been on a run in months. Felt like maybe I wasn't, I don't know, doing my share. You know? A lot of assholes with guns out here, man. Lepší souboj s medvědem, true. Yeah, that's what Cope said. Tenhle ten medvěd se na mě prostě vysral a šel domů. Řekl ne a odešel. Teda zkusil to. Be what way? Everyone out here trying to kill everyone else. Manny, you know how many folks were locked up in prisons before the shit went down? I mean, here in the States. No idea. 2.5 million. You count the ones that are on a parole and probation, that's almost 7 million. So, 1 in 35. With someone who didn't give a shit about the law. V trailerech byli všichni posraný z medvěda, protože měli devítku a tady máš 50 cal. I owe you, man. I'd be dead right now if you hadn't... Manny. Nose down. Nose down. They feed you. Čili ten 50 cal je na lov zvěře. Kapa. Klasická americká cesta. Pane, na co potřebujete? Útočnou pušku AR-15, která vystřelí 900 kulek za minutu? Na medvědy, na ty co, na škodnou smiley face? Řítí se přímo na nás, nevíte, jaký jeleni můžou být svině.
Kill je druhý dodatek, bratře. Takhle to děláme u nás, bratře. Zabijte ty bastardy do posledního. OK. Tady, tady a tady. OK. To zní docela pretty straightforward. Automaticky jsou zakázaný v USA. No jasný, ale můžeš si k tomu koupit ten bump stock, že jo? Který prostě dělá... Vystřílíš to tam... Jak nic, ty vole. Budeš hrát Last of Us 2? Ne, nebudu hrát jednu z nejočekávanějších her posledních 10 let. Protože proč taky? Já nemám rád diváky na streamu. Nerad hraju populární videohry. Thank God and country. He's alive? He's a little banged up, but he'll live. I'm guessing a few drifters are trying to find out about your camp. How many men you have, how many guns. I hope he told them. We have all the damn guns we need, and we mean to keep them. Fitz have got no more to say about that now, do they? No, I guess they don't. Mandy gets back. Tell him to keep his nose down. St. John out. Je ta velká horda? No, vtýpila je ono. Já už jsem s ní jednou bojoval, tak mě zajímá, jestli teďko bude větší, no. Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. Boomstock koupíš i u nás, chceš jeden. No to je f... Řidě chlupé, vole. Já víš se, jako kdokoliv jiný, kdo by poslal tenhle ten donate, tak bych si myslel, že si dělá prdel. Jenže u tebe je mi jasný, že ty by si regulérně mi dovezl prostě funkční útočnou pušku i s tím bumpstockem. Musím tam najít nějaký benzín. Mně se stejně líbí, jak nejlepší prostě útočná puška, co v té hře je, nebo nejlepší samopal, tak je Tommy Gun. Prostě zasraný Tommy Gun. Že vylezeš. Hodný kluk. Tak. Ještě dva takovýhle. Bumpstock je píčovina, akorát se ti rozhodí aim. No jasný, jenže oni to použijou pro to, když jdou střílet do lidí, že jo? Aby toho stihli vypálit co nejvíc, to je ten problém. Bumpstock nedělá hnedka zbraně automatiku. Ty vole, já jsem viděl video na YouTube od jednoho cápka, asi jste ho viděli taky. To má jako fakt hodně videí na tadyhle z toho. Nebo no, neposouvá ti to prst, no ti to šoupne s tou zbraní, tak aby prostě tvůj prst se dostane po každém výstřelu hnedka zase zpátky na tu spoušť. Že jakoby nemusíš prostě s tím prstem mačkat, stačí ho jenom držet a ono ti to automaticky posouvá tu zbraň. Tak, aby ti to hnedka to... Přesnost jde do prdele, ale jak říkám, tohle to právě využívají lidi, kteří chtějí vystřílet co nejvíc. Kdo to kurva vymyslel? No, tak jako asi
lidi, kteří chtěli obejít. Kteří chtěli prostě to. Obejít zákaz automatických zbraní, že jo. Co dělá? Okay. Do prdele. No, vlk skrz tady texturu. Dobrý. Přátelé až na věky. To je jako u prvních dvou generací Glocku. Stačí zapilovat kousek záchytu vevnitř a stane se ti z toho plně automatická pistole. Osobně odzkouženo, D. Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. Zajímavost o zbraních je 36 hlavnová zbraň od na firmy Metal Storm dokaze teoreticky. Vystřelit 1 milion projektilů za minutu na iPad i video Metal Storm. Na to se 100% nebudu dívat. V některých státech USA můžeš legálně vlastnit při splnění podmínek automatickou zbraň vyrobenou do roku 93. No a tam spadá i minigun, no. Jasný. Já to jsem slyšel, no. Tak, poslední kem debílku. There we go. Tak poslouchej si. To neprostřelilo pleť. Ty, já jsem kokot. To se jsem dojebal jak svině. To použil ten Magor ve Vegas. Ten sápek, co střílel ve Vegas, ty vole, já nevím, jestli měl bumpstock, možná jo? Právě kvůli tomu okolo toho byla taková debata právě jako v novinách a takhle, jestli ten bumpstock má být legální nebo ne. Já myslím, že oni tam, jako tak on to měl celou místnost toho, že jo? Třebu do pipíka! Come on. Come on, man. Poslední náboj. Teda ne, posledních pár ještě, dobrý. Je, kurva. Krácho? Tak. Dobrý, jděte na pilu. Oh baby. Let's do this. Today here we fucking go. Where are you getting the creosote? You just like driving that dump truck around. Goddamn right I do. Heading to the old sawmill. They got a couple of storage tanks there. They should have a creosote. The old sawmill. Last I checked, there was a horde there. Big goddamn horde. Oh yeah. Myslím, že to projedu, ty vole jebeti. Yeah. I'm pretty sure I knew that. Wait, do you still got a death wish? I mean, even after finding your old lady, Deke, we're gonna get her back.
Rootman, no. No, I don't. Look, I can handle this. Just be ready. I'll radio when it's clear to bring the rig in. Beacon out. Runners, damn it. To jsem zvědavej teďko na tuhle tu hrdičku, jak tady bude spawnnutá. Oh yeah, horda na starý pile. Yeah, Ricky. Boozer just told me you're heading to the old sawmill. Boozer has a big move. He is head of security, he has to tell me. You remember when I took you to the sawmill, right? You remember me showing you the horde that lives there? Yeah, I remember. The really big horde that lives, sleeps, and eats there. Uh-huh. Yeah, like I said, I remember. Look, Ricky, when I was with the militia, we created a sort of souped-up Molotov. A souped-up Molotov? Yeah, yeah, it's like napalm. Anyway, trust me, I got this. Don't worry, I got this, boys. Alive. Ricky, just, I'll be fine. You don't gotta worry about me no more, okay? I know what I'm doing. Ricky? Yeah, Dick. I'm, just lighting some candles. Okay. And in this case, some big goddamn Molotovs, but, you know, you get the idea. Yeah, okay. Deacon out. Ty vole, normálně. Bez kulometu nevím. No a mám tady svůj kulomet, to je v pohodě. Teď mám ještě když tak druhej. Budeš hrát Plague Tale Innocence? A jo. Dobrý, no, tak aspoň víme, že ten skript jí neobnoví. Head back to camp, I'll meet you there. Alright, and Boozman. Drive carefully. What do you think? That I'm gonna blow myself up? I don't know. On se určitě odpálí. Kurva, no tak ty vole, tak to fakt byla ta horda, takže jakoby já jsem tu největší hordu ve hře dal bez Tommy Gunu, bez Special Molotovů, bez C4-ek. Dobrý no, pohodička čude, chill. Easy speedrun, ty vole, připravit si to přede mnou. Tak, co je tedy za quest? Závod s časem. Zautočte na Wizard Island. Ho, ho, ho. Tohle bude finále, no. Tak jsem zvědavý, co tady bude za velké finále. A pak bude ještě secret ending, když zabiju všechny hordy Smile. Což by mohlo být docela zábavný.
Looks like everything's set. Yeah. Ricky rigged this up for the steering wheel. We drive right up to the front door, jump. Goodbye, militia. Okay, well, you sure you want to do this? I mean, it's a long way to drive with only one arm. Asshole. Boozer, you and I both know it's probably a one-way trip. Yeah. Then I won't have to drive back. Fuck yeah, I want this. Oh, but there's just one thing. Only a couple of bikers will pull a dumbass stunt like this. Just us. Yep. We're gonna do this or what? Goddamn straight. Looks like Ricky's coming after all. What's up, Deke? Nice jacket. Looks good on you. Ricky, Addy, I appreciate it, but Boozer and I, we gotta take care of some stuff. Skočím pro pití, boys. Your speech touched more people than you thought, Deke. I told you, you can't do this alone. This is crazy. Oh, don't worry. They're not doing it for you. They're doing it for him. All right, listen up. The plan is simple. Boozer and I are gonna hit the north gate. We're gonna blow it to hell. Now that's gonna pull everyone at the south gate. And what you gotta do is just follow Ricky. Yeah? Are we ready? Ready too. You ready? Listen, I'm gonna radio when we hit the bridge. Don't go in until that. Okay. All right! Let's do this! One shot at this, brother! Damn it, sir. Go. Get your old lady. Thank you.
Tak jdeme, vy debílci, tohle to bude za Boozera. Tvrd Deacons normálně se překonal a šel plavat. Tak jdem na to, na druhé straně už jsou bastardi. To nejlepší, co tady Archa má, jo. Tak ukáž. Oh yeah. Tak se mi to líbí. Tvět, zmrdí mají armory. Doufám, že budu moc zastřelit skidza, ty vole. Kdyby si měl ty dva kempy na severu na třetím levelu, tak se k tobě přidaj a je ta cutscéna prodloužená. Ah, ok. Rozumím. Tyve, kudy má se šla nahoru do té archy, kurva. O kurva. Hang on, Sarah. I'm almost there. Čistý průstřel. Zmrt, ty píčo. Skizo, vole. Son of a bitch, Skizo. Toho jdeme zabít. Ten chcípne. Co? To nebyl headshot? Ty, ten 50 kale je tak kurevský overpower, če nádhera. Krát škoda, že do něj nemám víc munice, no. What the fuck? Ale... To je zmrt, já jsem si říkal, proč tam jsou ty barely. Okay, here we go. Gotta get past these guys. Ah, ono to trefilo skrz. Easy peasy. Keep going. Kam jdou? Do píči. Got ammo left. Zmrt. Dva náboje. OK, už nemám nic. Jsem tady nikdy neviděl žádnou tu bednu s municí. By bylo docela dobrý si vzít víc do toho fifty kalu.
počkat tady. Nice. Tak, 7 nábojů, to bude stačit na další skupinku, jak to vypadá. Ricky, can you hear me? By mě zajímalo, jestli ho můžeš zastřelit takhle, nebo jestli to je součást skriptu. Bylo docela cool, kdybys mu mohl dát ještě jebičku. Nejdřív tohle, nejdřív tohle! On se kryje za výbušným barelem, to je idiot. Já nemám munici. Tak pojď, tak pojď, tak pojď! Co pak hajzle? Co to bylo? Moment, ještě bych chtěl někdy náboje, kdyby náhodou tam byla ještě přestřelka, tak ať mám 50 cal ready. A tady je jedna. Dobrý. Hurry up already. Fuck you. You want me to blow us both to hell? God damn it. You hear that? Hurry up. There. It's good to go. How many is that? Enough. Let's get back to the colonel. Come on. On to chce celý odpálit. A zasypat se v té arche Moncava. Bible. Já tu ještě najdu jeho Bibli, ty vole. It's three, sir. Okay. I'm going down to get the detonator from Weaver. Hold the cave entrance. Got that? No one gets down here. Okay, here we go. Yes, sir. Understood, sir. No one gets down. Yo, you can't stay off this goddamn channel. You might have been compromised. Right. There. Okay, goddamn it. I'm coming, Schizo. Wait for me. Už jsi slyšel, co nás reprezentuje na Eurovizi? Je to totální puk? Já nesleduju Eurovizi. Počkej, kde je ta druhá bomba? Už zase? Brácho, já jsem tady. Kámo, no vidíš to. Co? Tady je ta bomba. Kdy pak jí máte? Mě nachytal? Jo no. Mě dal prank. Pozor, pozor! Kurva, já jsem přešel tu bombu. Aha. No není vidět, tady to je tmavý jak v píči. Jediný, co tady teď odpálí, ne? Bude Skizová hlava, vole. Tak pojď ty sračko. Ty jsi nějaký dal dobře, ty svině.
debílek ještě dole. Do píči. Sniperkou na blízko, ještě k tomu s 50 kalem. Ty vole, to je nejlepší, protože jim to prorazí armor na jeden výstřel. Maximálně na dva. To je jebička právě. To je jak v kotku no scopy, quick scopy. Come on, Lieutenant. Where's that goddamn detonator? Fuck you, man. I ain't getting strapped in here. Weaver, come on. You know we follow orders. That's how it has to be. Where the fuck is it? Weaver, where's the goddamn detonator? Give it to me. Zachraňte Weavera. To by mělo být jednoduchý. Moment, jsem se na to musel jenom napít. Weaver, goddammit. Skizo, you better let him go. On to přežil, protože měl helmu, tak přežije 50 kal do hlavy, to je kunda. To je fakt čurák. Můžu dolů? Měl plot armor, vole, jak ty lidi v Game of Thrones. Level 3 PUBG helma, ty vole. Weaver, get the hell out of here. Go on, go. Choose Weaver, man. Come out of the north gate. Go. Ale to prdele. Já jsem kokot, já jsem byl přímo vedle jednoho frajera, co mě rozmrdá, ty vole. S tím útočnou, s útočnou puškou do píči. Weaver, get the hell out of here! Go on, go! I've got some people coming out of the north gate! Go! Uzopil se jako krysy, přeložili jako koťata. Tak jako v češtině není známý výraz, že by si je utopil jako krysy, že jo. U nás se topí koťata, ale. Ke mně stíh hodit granáty, já nestíh utíct, ty vole, to tam roluju a ono to stejně bouchlo. Tady je jak sraček v tom armoru, ty vole, bez toho 50 kalu by to byla pěkná osina v prdeli. Weaver, get the hell out of here, go on, go! I've got some people coming out of the north gate, go! Kokot, kdo tam frází granáty do piči normálně už. Nechci to na snadnou obtížnost, what the f? Ta hra se mě zeptá, jestli to nechci na easy, jsem snad casual. Killing all those rippers.
Oh yeah. Drowning like they was a bunch of fucking rats. Come on, come on. Okay. I'll bet you the iron line couldn't see it that way. Dick! Yeah, don't you know? I don't want to kill that old man. Yeah, kill him, I want to, Dick. But he gave me no fucking choice. I tried to make him see reason, but he just fucking wouldn't. He just fucking wouldn't! He was want to kill me real bad. Huh? Follow me all the way back. Get back here, hurry. Huh? Didn't you? Just the crew blew you out. The crew didn't feel too happy about that. No, sir. Like a fucking egg. He cracked her like an egg! Oh, yeah, you came back for your girl. Well, I got bad news for you, Dickie St. John. Nestřílej do mě, když střílim já. Neslušný, kurva. Oh my God. Kde on je, ty vole? Já! On tam hodil, ještě tam je druhej, co háže granáty, já se z toho poseru, ty kokot. Weaver, get the hell out of here! Go on, go! I've got some people coming out of the north gate! Go! To jako pokrylo, to pokryla kýtka. Ten debílek. Ten zmrt. Son of a bitch! I'm gonna kill you. Já nic nemám. You got that. Nemůže porazit takovej slabý kokot! You know something, Schizo? There was a time when I would have, dragged you out into the shit. And I would have left you to the freaks. But hey. I'm not gonna do that. You wanna know why? Because they would tear you. Limb from limb. But you know what? They wouldn't enjoy it.
No, Hepsel píše, ty sráči, takový bajt, co si mi dal, celou dobu si vyhýbám spoilerům k Endgame, jediný, co jsem chytil, byl od tebe, že na konci je potitulková scéna, celou dobu tam s mladou čekám jak kokot. Oh, no. I know what's happening out there! Out there! Outside the Ark! But it's out there! We are safe in here. Nothing can touch us. Do you hear me? God has ordained this place. This is consecrated ground. We are safe in this place. We are safe in this place. Jo, jsi tady v bezpečí, Kundo? To uvidíme. I don't know when or why, but I saw something. A month ago, maybe, I felt something. Something I hadn't felt in a long time, and I know that a lot of you might have felt the same way, and I think that if we just can... Deacon? I'll have your sidearm. Let him go, Colonel. It's all over. Your militia is done. Would you like some tea? I'm sure you would. Sarah, would you pour the Drifter a cup of tea? The Ark was our only hope. You realize that, of course. When the world was cleansed, it was the only thing that would allow us to rebuild. Everything was here. Protected. Saved by the grace of God. We never did find someone to play the piano, though, did we? That doesn't matter now. When all this is gone, there'll be nobody left to hear the music. You've destroyed us. You destroyed everything we worked for. No, Colonel, you did when you started this holy war. You know, given the choice between you and the freaks, I'm gonna have to go with them, because at least when they kill, they're just looking for a meal, and they don't kill unarmed women. No! Jak jako umřel? Počkat, co, abyste to neviděli? Z toho doslova vypadla ta kytka, vole. Tu, co jsem sbíral, tu nejvíc toxickou. Prostě regulární Mariša mu připravila čaj a hodila tam marišáckou tu kytičku. Jsem ji sbíral přímo v main questu. You set up a triage tent over there? Hey, there's a cave entrance over there. You'll find supplies and bandages. Get some men. Go. You, let's go. Ricky! Patty. Does anyone hear me? I can help. I'm a doctor. Oh,
It's over. Everyone that wasn't killed or wounded by the blast pretty much just gave up. Where's Boozer? Move it! Ricky, I need some help over here! The north gate! The south gate! Move! Ricky! Yeah. What do you need help with? Hey! Hope you saved some for me. Boozer. Sorry, I'm late. No. Yeah. No. I jumped. No, what the fuck? Before I ran out of bridge. I saw the truck. No. I felt the blast wave. Even under 10 feet of water. Now, that was a ride. What? You didn't think I blew myself up, did you? Then who'd be around to bust your balls? I would. Hey! Oh! Hey. Little sister. Oh. Yeah, long story. So, I hear someone's been looking for you. What? Kind of wouldn't shut up about it. Yeah, don't listen to him. It was really more his idea than... Ricky! Eddie! Which one of you is driving me out of this shithole? Měl plot armor jako vole u bitvy o Winterfell, největší bitka tady z té hry a všechny hlavní postavy to přežili. Ty dobrý teda. Easy. It's all yours, brother. So I hear that you're staying on to rebuild. Not all the Colonel's ideas were bad. Just the batshit crazy ones. You're the second person to tell me that. Who else? Corey? You know what? Fuck that dude. Hey. He left us here to rot. If it wasn't for him, we'd all be dead. Whatever, man. And I think we'll try this again without all the army man bullshit. Hey. You're gonna miss my speech. Nah, I wouldn't say I'm gonna miss it. Brother, we did it. You did it. Ah, man, you know, I gotta admit for a second there, I thought that you were, You gonna blow myself up? I told you I got shit to do. Well, give him hell, brother. Yeah, here goes. Chuck would be proud. Did it. We did it. See? Good things happen when you stop and light a candle. Well, this is sort of more of a bonfire, but right. Yeah. Never seen you give a speech before. Oh, God. It ain't gonna be a speech. Okay. Yeah. Shit. That's enough of that. What does it mean that they're all getting quiet? Oh, yeah, they're waiting for you. God. It's your cue. Son of... I know we got a lot of rebuilding to do. So I'm gonna keep this short. Look, I'm not a leader. Yeah, right. No, I don't care what you say, I'm not. But, you've done something here today. We've done something. We banded together to fight. Not because some asshole told us to. But because it was the right thing to do. And you know what? We won!
Yeah, I've seen you struggle to rebuild. I've seen you fight to save lives, to keep people safe, keep people fed. I've seen you sacrifice everything that you have, everything that you are, to make the world a better place. And see, that's why we're still here. That's why we're still here. Because if we don't have hope for a better life, or for a future that matters, yeah, how are we fighting for? Yeah. You know, Iron Mike, he once said to me that we make the world what it is by what we do. Hell yeah. Huh? What did we do? Huh? What are we going to do? See this? This is the first step. I thought you weren't gonna give a speech. Yeah, I screwed up. How was it? You know, it was all right for an outlaw biker. Outlaw biker, huh? Are you ready to ride, old lady? I don't know. Depends. Where are we going? Wherever the hell we want. Prej to spálit, jak zemám trenky, jebe ti vlet. Co Nero? No to bude ten secret ending, že jo? Protože tady mají být ještě tři další endingy. Nelze přeskočit? Pička, co? Oni mě nenechají přeskočit ty titulky? Ty bastardi. Dobré, no. To post z YouTube, to trvá dlouho, než ti zavolej, jako ty z Nero. Nevím, jestli to je podtitulková scéna. Musíš dát PlayStation Home button a ukončit hru. No jasně, že pak když ji pustíš, tak tě to hodí znova, ty vole, před ten final boss fight, vole. Tak uvidíme, kam dojedou. Třeba někam dojedou, máme čas. Sir z půlky z Kerry, děkuju za 4 měsíce. Thank you, sir.
To bylo UFO, kámo. Tak, teď bude podtitulková scéna. Děláš si píču? Vy zmrdí. Actual debate. Tady už to jde doufám urychlit, kámo, ale ty vole, ty titulky, prosím. Smešni to. Aha, mě ještě furt někam jedou. Počkat moment, mě se sekly ty titulky, what the fuck, ale dobrý. Ty titulky nejdou přeskočit. Dáš X a ty titulky jedou rychlejš? Ne. To držím a jede to furt úplně stejně rychle. Kamady to jede úplně stejně rychle. To slova tam není rozdíl. Buď jsem bezcitnej poslední dobou, nebo mě fakticky příběh této hry nepřipadal nějak. Obzvlášť záživný, no co si o tom myslíte vy, pane? Jako nebyla to žádná bomba, ten příběh, no. Kámo, kdyby ty titulky měly jet rychlejš, tak to bude napsaný, ty vole, vpravo dole nebo něco, že to máš držet, nebo tohle to. Ty titulky běží stejně rychle, ty vole. Díky za 50 kusíme, ne? To musí děkovat i každému stromu a skále ve hře, smiley face. Ne, jenom to prostě dělá docela dost lidí, ty hyň úplně. Ten na tom vozíčku je bytí. Ten boozer, wow.
A už, teď je tady X-ko teprve. Tohle z toho jsou rychlý titulky, vy idioti. No vida, to už je lepší. Ukaž nám Nero konec, ty líná svině. Ty vole, já nejsem línej. Dokonce jsem tak nelínej, že jenom na tebe kliknu a zabanu tě. Jak můžu být já línej? Ty vole, to je lidí, panečku. PlayStationový exkluzivity. Kolečko by měly být zavřít titulky, kaž. Ano jo, vidíš to. Tak. Trofej byla získána, hotovo. Hra Days Gone dokončena. Blahopřejeme k dokončení příběhu hry Days Gone. Deacon porazil milice a znovu se shledal se Sarou, ale stále je tu co dělat. Pokračuj v cestě po rozbité silnici, vylepšujte svou motorku, objevujte další areály Nero, dokončte další příběh linie. Odemčete všechny sběratelské předměty. Děkujeme vám, že jste hráli naši hru Smiley Face Team Days Gone. Kde jsou moje prsteny, sakra? Najděte svoje prsteny. Jakože jich mám víc. Nice. Co je tady teďko za questy? Jako jsou tady hordy, že jo, to je jasný. Prohledy archu a najdi svoje prsteny, ok, to je jedna jediná mise, pak máme 95%. Ještě jedno zamoření mi zbývá, to máme na 92%. No a samozřejmě hordy, z těch máme 18%, takže těch hord ještě pár zbývá a dva kontrolní body Nero. Takže ty hordy jsou endgame content. Ok. A plus máme odemknutý level 3 tadyhle z toho kempu. Asi jako všech kempů automaticky, ve kterých jsme byli. Což znamená, že teda... Long time no see. Co odemknuli všechny zbraně. How's life treating you, Blair? Wow. OK. Poloautomatická brokovnice. OK. Hordy Resident Sleeper. Kamo, hordy jsou doslova nejvíc pok gameplayová část tady z té hry. Good to see you, Deke. Buzz. Probably draining a lot of gas riding the broken road. Need fuel? Uložný prostor 3. That's a good piece. Nice and sturdy. Jasný. No, okay. Myslím, že tady to asi nemusím dělat, tady ten zbytek. Okay, tak. Ukládat to nemusím. Vypnu to, dohráno, easy peasy.